Krásné čtvrteční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, mý drazí Slované a vlastenci. Moc vás tady s Artíkem po boku vítáme u vašich oblíbených komentovaných ranních zpráv. A pevně věřím, přátelé, že jste se vyspali do růžova a že dneska vykročíme tou správnou nohou budovat lepší republiku. Je to třeba jako sůl a začneme hned zprávou, která mě teda vůbec netěší, a to je v podstatě konec československých aerolinií. Tak přežili všechno, v podstatě protektorát, socík, ale teď už to nepřežili. Část toho přebírá Smartwings a potom také nějaká společnost, která se teda vtipně jmenuje OK, což je mezinárodní označení našich letadel, a já osobně teda musím říct, že to je veliká ostuda, protože zrovna nedávno jsem se díval na dokument, jak mezi sebou soupeřil Západ a Východ, co se týče nadzvukových letadel, a to konkrétně v roce 1968, kdy se těsně před Silvestrem podařilo zlétnout s prvním Tupolevem 144 jako proudovým letadlem a následně teda britsko-francouzský letadlo Concorde, určitě ho znáte, tak zlétal jsem až v březnu roku 1939, ale potom bylo to velké neštěstí. No, nechci to tady celé vyprávět, ale přátelé, já to považuji za poměrně dost důležité z jednoho prostého důvodu, a to je to, že si tady pořád říkáme, jak jsme světoví a nejsme schopni ani udržet vlastní aerolinky. Tak hlavně, že tady máme spousty zbytečných mezinárodních letišť, která na sebe nejsou schopná vydělat. My bychom tady mohli v Jižních Čechách vyprávět tenhle ten giga mega projekt na kargo a já nevím co všechno, a nakonec je to ztrátové ve stovkách milionů až miliard korun, a myslím si, že by tohle to chtělo teda udělat trošku jako racionálně. No ale přátelé, napište mi vy, jak tohle to vidíte, jestli to je ztráta nebo to není ztráta, nebo je to nějaká zbytečná nostalgie třeba. Tak, náš demokratický systém nefunguje, shoduje se většina Francouzů a vychází to z nejnovějšího průzkumu. Takto Francouzi, ty mají ještě proti nám poměrně dobrý systém. Já bych byl rád, kdybychom měli systém přímé demokracie. Musím říct, že se mi líbí ten systém, který je na Slovensku například, to znamená přímá volba starostů, županů a tak dále. Kdo vyhraje, ten bere. Ten většinový systém, ale oni ho, myslím, nemají v parlamentu. To, tam ho nemají v Národní radě, ale jinak ho mají, a já bych to klidně rozšířil a udělal bych to úplně celkově. Myslím si, že kraje a tyhle ty věci, to je naprostá zbytečnost, a udělalo by se zemské zřízení a tak dále, jak o tom docela často hovořím, například v Kidex Bunkru a podobně. Myslím si, že ta společnost by skutečně se měla transformovat, protože to, že půjdu hodit lístek do urny, to je všechno strašně krásný, přátelé, ale jak vidíte, tak oni se stejně vždycky potom domluví. V minulých volbách propadlo 1 100 000 hlasů úplně zbytečně a nic z toho, že jo, v podstatě. Jo, teď, když to slyšíte, ty různé proklamace, tak to úplně ztrácíte chutí volit. Já se vůbec nedivím, že pouhých 30% lidí chce jít k volbám, protože znova říkám, pokud se nezmění ten systém, tak to lepší nebude. Ale tady vidíme, že v tom nejsme sami, že takových států je mnohem více. A Piráti. Piráti si odhlasovali konec otevřených diskuzí na internetu. To je velká škoda. To byla obrovská legrace, jo, dostat se na ta fóra. A jako vřele to jsem doporučoval. My jsme tady se o tom bavili i s Vaškem, protože Vašek tam byl přihlášený tajně a to byla opravdu prča, jo. Tak jako to zase jako nemělo s demokracií nic moc společného, protože oni tam řešili opravdu úplně všechno, špinili se tam skutečným způsobem a myslím si, že takhle by to teda také jako probíhat úplně nemělo. Německo, přátelé, násilí nutí Scholze měnit přístup k migraci. Musel si ale dupnout. No, tak protože má tu barevnou, říká se tomu semaforovou vládu, kde ti zelení šílenci neustále prosazují ty naprosté nesmysly, jako je zrušení jádra a tak dále. Teď na to tvrdě Německo doplácí. Jasně se ukázalo, přátelé, že kdo nemá energetiku, ten není konkurenceschopný. Tam se není o čem bavit a vychází to z logiky věci. Tady by všichni chtěli být strašně zelený. Já mám taky rád přírodu, jo. Ale nejde to. Prostě my se nemůžeme jen tak oprostit od fosilních paliv a tím pádem, jak oni říkají, závislosti na Ruské federaci. No a na kom tu závislost máme teď? Nejenom, že máme pořád závislost na Ruské federaci,
kupujeme to čtyřikrát dráž přes různé překupníky, to je jasně prokázaná věc. Ale ještě navíc si tvoříme závislost na Spojených státech amerických, které sami mají málo těch fosilních paliv pro svoji vlastní spotřebu, protože oni tvoří 5% populace celosvětové, Spojené státy americké, ale využívají 25% všech zdrojů. Jo. To jsou ty jejich ekonomické zázraky, to je prostě využívání ostatních států, zneužívání, napadání pod rouškou demokracie. Jak to natočil Stone o W, to si myslím, že je úplně přesné. Babiš byl druhořadým agentem STB, ve svazcích je oprávněně, říká šéf Českého ústavu. Tak, když to říká šéf Českého ústavu, tak to musí být pravda. Já si myslím, že Babiš v tomhle tom byl absolutně neškodný, to je můj osobní názor. Jako nemám s tím nějaký nejmenší problém. To je zajímavý, že tohle to jim jako vadí, nějaký druhořadý agent, ale prvořadý, několikanásobný rozvědčík, tak ten jim nevadí. Ten si to odpracoval, přátelé, jo? I s politručkou. A ještě si týkom přidali peníze. To je úplně něco neuvěřitelného. Jo? Nehledě na to, že to přidání peněz, když jsme u toho, tak je protiústavní, přátelé. Jo? To znamená, ústavní soud se vyjádřil jasně. To znamená, oni si nakonec stejně budou muset přidat těch 14%. A je to sprosťárna vůči všem normálním lidem. Protože tady nejde o to, že člověk by nechtěl, aby byly zaplacený. Kdyby měli výsledky, ty peníze berou, nemám s tím problém. Ale oni žádné výsledky nemají. Ty výsledky jsou katastrofální. Já dám jeden příklad. Když teda ten nenáviděný Babiš předával tu vládu v roce 2021, tak ten důchodový účet, z kterého se platí důchody, byl zhruba minus 2 miliardy korun. Podívejte se, kolik je tam teď to manko. A to si vemte, kolikrát ten Babiš důchodcům přidával v sociální systém a tak dále. A to se vůbec nebavím o strukturálním dluhu. To se tady lže s těmi čísly úplně neuvěřitelně. A co se týče Stanjury, to už není ani elektrikář, to je šaman v podstatě. Jo? To si takhle jako udělal pár kouřových clon a vycucal si tam čísla z prstu, plete tam pátý přes devátý, takže se v tom už vůbec nikdo nevyzná. Což je účel. Neustále si všechno navyšují. Cestují nejvíc ze všech vlád, které tam kdy byly. A výsledky z toho nejsou vůbec žádné. Důchodová reforma je v ohrožení. Návrh poslanců ulevit zaměstnavatelům tříští vládní tábor. No to je to samé v bledě modrým, o čem se tady bavíme. Prostě teď ten důchod bude tak, že se bude chodit v 67. Vůbec já na tady to nespolíhám, proto, jak jsem říkal i včera večer, ve zprávách nechápu, jak někdo tady může tomu státu tam někde spořit a nechat tam 600 miliard. To je neskutečný, prostě to jsou vydřiduši katastrofální. Další navazující zpráva, to je takový zajímavý průzkum. Konec fosilních paliv, pohrajte si my boomeři z mnoučaty, zas dáme svět do pořádku, říká odmítající Petr Reichert. To je přes Český rozhlas taková jako zajímavá sonda do lidí, kteří jako zastávají toho, pak zase, kteří jsou proti fosilních paliv a tak dále. A já tady souhlasím s jednou věcí. Přátelé, vy, co mě sledujete dlouho, tak víte, že když se mě ptali i v živých vysíláních, kdo teda tady nakonec to vyřeší, tuhletu situaci, tak já říkám, že to jsou opravdu děti, kterým je dneska 4 až 6 let. Jo. To jsou ty, co budou znova budovat, znova něco tvořit. Jo. Tuhle generaci, bohužel, čest výjimkám, tu úplně musím spláchnout, to znamená ta generace Z, mileniální a tak dále. To je naprostá katastrofa. Jo. Nechtějí mít děti a já nevím, jako, nevím, jak tady chtějí tvořit teda tu společnost. Jo. To je taková pohodlnost hrozná, jako nemít děti. Jo. To je všechno jako strašně krásný, ale z čeho teda potom se to má všechno platit? Jestli se opravdu někdo myslí, že jeden pracující versus jeden důchodce se to utáhne, no neutáhne, to prostě není možné. Další věc, která navazuje, určitě jste si toho všimli, přátelé, nárůst o nějakých 30% cen másla oproti minulému roku, no je to tak, krávy prděj. Jo? A to vadí ty Unii, že krávy prděj, no takže není dostatek mlíka, samozřejmě. Já si pamatuji, a vy určitě, přátelé, také, je to 15 let zpátky, se vylévalo mléko do kanálu. Pamatujete si to, ohledně toho výkupu? Já jsem to jednou viděl na vlastní oči. Obrovský tanker, plný kvalitního mlíka, jo, sebraného od dojíček. A lilo se to do kanálu, protože ta výkupní cena tomu neodpovídala. To byl ten protest těch zemědělců. Jo. To jsou neskutečné věci.
Místo k soudu do boje. Rusko našlo další zdroj vojákům. Tak to je v pořádku, tohle je věc, která normálně funguje, že si můžete vybrat. Teď u nás je taková novinka, určitě jste to viděli, přátelé, na TikToku a tak dále, to není for, že tady prostě jezdí opilí lidé z východu, asi budete vidět odkud, je to trošku blíž než v Rusku, ale zase dál než na Slovensku, tak už asi budete vidět úplně. A ti tady bourají auta, mají z toho hromnou legraci. Teď jednoho takového zadrželi v Praze, 18-letý mladík, totálně na mol. No tak v pořádku, tak sebrat a urá na frontu, do první linie. Nás by tam poslali a oni tady chodí po diskotékách. Neskuteční, přátelé. Prodeje nových aut v Evropě se dál propadají. Žádaná auta už se ani nevyrábí a vnucování těch nechtěných to nespraví. No u nás taky teď skončily ty dotace na elektroauta. My všichni daňoví poplatníci jsme bohatým lidem zaplatili každej 200 000 korun na jejich nový auto. Dohromady 2 miliardy korun. No není to krásný, přátelé? No to je jasný, že se potom zvednou ty tržby. To je přece všude. Teď všechny ty státy jsou dělané na dotaci. Tam není jediný stát, kde by nebyla dotace. Skončily dotace v Německu, propad ID o 47%. Okamžitě. Jo. Teďko navíc, pardon, nemají ty povolenky, teď nemůžou vyrábět, takže zastavují výrobu, viz Itálie a tak dále, protože se jim prostě nevyplatí ty auta vyrábět, aby platili ty obří pokuty za emise. Euro 7, naprostá blbost, zkrátka dobře, je třeba to zastavit, ať si každý myslí, že jsem boomer, mě to vůbec nevadí, ale tuto šílenost je potřeba okamžitě zastavit. Včera byl proveden večer teroristický útok u sídla tureckého výrobce letadel. No, tak to jsem zvědavý, co z toho nakonec bude, kdo se k tomu přihlásí a nepřihlásí, ale každopádně těch teroristických útoků bude přibývat. V Turecku obzvláště to se hodíte na snadě, protože to je ta země, která si myslím, že nejvíce řeší otázku migrace a velmi dobře si vzpomínám, jak Erdogan kšeftoval s Angelou Merkel a kolik miliard, desítek miliard eur teklo do Turecka. Zlom v Maďarsku. Orbán po 14 letech nevede v průzkumu. Tak ten kolaborant, co tam o něj utek, lídr maďarské opoziční strany Tisza, nevím, jak se to čte, Péter Maďar, no tak to je krásné, přátelé. Tady to vidíte. Oni jak jako můžou, tak škodějí prostě. A pokud možno, tak samozřejmě Orbán, ten je trnem v oku všem. Na druhou stranu, přátelé, je třeba si přiznat, já si pamatuji dobu, kdy von der Leyen nastupovala v roce 2019 a Orbán byl jeden z těch lidí, kteří podporovali. A pozor, včetně Andreje Babiše. Jo. Takže ono je taky dobrý občas jako nezapomínat. Jo. Ale co si budeme povídat, jako Orbán pro Maďarsko je obrovská výhra. Kdykoliv jedeme do Maďarska, teď se tam znovu chystáme jako každý rok, někdy jednou, někdy dvakrát, tak musím říct, že opravdu ty lidi ho mají rádi, protože jsou za ním hmatatelné výsledky. Ale ono jako časem se všechno obrousí a taky se toho třeba člověk i přejí. Jo. To znamená, že si budou myslet, že ta opozice bude lepší. No až jim ukážou to, co třeba progresivné Slovensko, nebo to, co Matovič, Olaňo a tak dále, tak ještě budou se slzou v oku vzpomínat na Orbána. Přátelé, my vám s Artíkem přejeme, ať máte krásný den, úspěšný den, ať se vám všem moc daří a na kávě s Vojtěchem na viděnou.